minutu. Co chce brečet? Teď, kámo, máš tam spacák? Lehlo tam. Proč jdeme na kopec, kot? Co? Jste debilové, proč lezem na kopec? Jsme tady, dámy a pánové. Petře, jak se ti to tu líbí? Jsou to pěkné auta. Dej se umýt ruky, ať jdem stavět tam. Počkej, tu vazelínu. Umře ti prdel. Proč, jde se spravovat. Tak. Takže. Hej, já mám tu kukuřici, dáme si. Co to je? Stan! Je podsedá. Hej, kamo, teď bychom se mohli zbavit o jednom motokolaře navíc prostě, kamo, tak aby to majznulo. OK, mezi tím, co jsem tady postavil stan, půlku stanu, tak se tam vyrojilo, jak má Petr kolo, tak tam je vosí hnízdo, jo? Co ti je? A co vzalo? Ale co ti je? Chceš, že on byl? Já jsem tady byl. No co křeč? Co tobě střeplo? A co ti je jako? A co se ti stalo? No nevím, vosa asi. Jo? A nebyl to zašení? No nevím, možná, vole, obě nohy najednou, vole. Škoda, že jsi neměl zapnout kameru zrovna. Co tam je, vole? Tam něco lítá. Kde? Jo, tady. Vosy. Lol. Tu je to? To je úl, vole. Tak to je fajn. A jo, vole. To prdeli. Proč jsi provokoval? Tam máš pravdu, ale vole. Ne, fakt. Benzínem tam nalí. Kamo, ty psi asi měli interkom a domluvili se, že kousnou oba dva najednou. Ty vole. Ty jsi debil, kamo. Jdeme prostě, kamo. Jdeme, prostě, kamo. Jdeme, prostě, kamo. A to je malé. To je malé, ale ti to po mně, díky vám. Bebičko. Já nevím. Dík. A je tady vlastně hnízdo a přišli za náma Angličani a řekli, přeli se nás na naše motokola a on stál v, tě, v tom hnízdí vlastně. A... Díka, budeme v topaně, to čeho zaskočil. A já, and we don't know how to motorized bicycle. Motorized bicycle. But free on to vezme kam. You can drive since without police don't without driving license. No problem. No. On stay v těch vosách. It's motorized bicycle. Is stál v těch vosách. Co? Že stál v těch vozách. Grande. Dane, překladač, sežeň překladač. And this is two stroke. Ah, two stroke. Two stroke and four stroke and two stroke. Fire horse. This bike have a name Fire Horse. It is because it's bad. Yeah, it has some yellow chips. Cheap. Yeah, it is a cheap have cheap material, and this is good. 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 Don't walk. Cheap to walk. You have a problem. He's cleaning trouble. It because car on don't clean it. Good. Works. Works.
Chápeš, on stál v těch vosách, chápeš? Kamu, že on je tam ještě dílo, ale podívej se na to, kámo. Jak se řekne vosa, upgraded B. No? A ty když by byl velký, tak to nevadí, tam všemi zároveň tam nevadí. Počkej, vole. A on by nebyl přeci nutný. No co? Chybí, ale to... Ne, počkej, co ti je? Dan stavíš tam, chápu. Kamu, mě neprikaz, když to udělal. Dan, to je na 15 minut. Udělal, vole. Hej, Vojto. No. Jo, by si čuk. To má být takhle, vole. Proč jsi to tak nedal? Tak jsem dement? Seš, ale tak nedal. Kamu, to mě vadí, vole, celkem. Tak na druhé straně už to udělám do sebe. Hej, potom jak to budem to, tak my vykoužíme. Super, lega. Lega si, kamu. To stejná, vole. To je ten boxer. Kámo. Počkej, já to chci vidět, jak to... Počkej, vlastně jo, ty jdeš čistit teďkon dvoutaktní a pak jedeš na čtyř, takže? Co? Ty jdeš dělat 4 karburátory teď. Jo, já jdu teďka řešit vaše kola, pak si budu řešit svoje hezky. No, nice. Mechanik super, že? Já mám rád třeba jo. Za tady toto. Za to, že to dělám? Jo. Víte? Někdo má denní svícení, někdo má noční. Už není lampa. Jako musíš si umět poradit cestou. No tak ten výfuk jinak spadne, že? Ano, že na lomeny. Proč jsme si a to jsme nedali, protože je to všechny věci a hotovo. Bude to drahé. Drahé a myslím, že tam už by nás možná ani neubytovali. Možná. A teď to nevím. Světlo. No já řeším opravdu zrcátek teď. Prostě chápeš a ono na random upadne, já to nechápu. A já jsem nepochopil, já, ne, ono... já vím proč. Jo, ono spadlo mi před tím, že na křaple bylo. Potom ne, že spadlo, dorazili. Já jsem se o něho opřel. Vy se přiznáváte komu, že jste mi posunuli zrcátko, vole. Ty zapomně. Jak jsem dostal? Já nevím, ty jsi to co vole, nevím. No posral jste, vajc. Okay. Kamo, prostě, co se stalo? Tam jde vidět. Ještě se drží zatím. Nice. Ještě by pár kilometrů mohli vyjít. Proč to ne v obou stranách? Jo, je. Proto je v prdeli. Kam mám popadňák? Já na druhou stranu. Tak? Jo, to fitneš už, ne? Jsi vymavený? No. Jen mi bolí prdel, kámo. Jo. No ale z tohohle pekla, bro. Maša? Nice. Nepřejiždíš se už. Už to nechce zaostřit, bro. Hej, my jsme, kámo, my jdem do restaurace. Hej, dívej se, jo, my jdem do restaurace, vole. Jeden je černý, vole. Kámo, koukni se na své oblečení, vole. Ale tak oblečení. Jo, druhý, vole. Jak jdem prostě, máme powerbanky v kapse. Prostě to je peněženka. Zahrám hru penis? Ne. Já začnu, ne? Penis! Ty jsi kratan, ne? Dej odběr, kurně, všichni se tady sarem s těma to videama a vidíte, malem jsme za to položili život 600 km na motokole, chápete to? Dejte odběr, kurně!